song for the broken hearted. A silent prayer for baby bodies. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my Yeah.
tem que ficar com o Tam si chodí, cinkněte tam. Daj si něco dobrýho. Bombonky máme. No to je jasný, ne? Nechce nikdo ještě? Bombonek? No to už tady bylo, ne? To už jsme řešili. Díky, čau, na své.